A zdar, psychopati. A máme tady neděli, den narozenin, teď je teda aktuálně 2 hodiny. My jsme pořídili takovejhle nařáchlej dort. A musíme rychle utíkat, protože úplně táje. Já už jdu. Jdeme. Jinak teda pro představu aspoň. Ne, tak jako řekni, já to jdem chvíli. Pro představu, počkej, já teď zavřu okýnka. Stál 400 hrivňů, jinak je to kolik? Asi 4 kila nebo kolik? Nevím, přesně. Takže abyste teda viděli. Jinak zádu samozřejmě, pojď, je kosíca. Jo, počkej, já tě otevřu. Soráč. Moment, mašina. Aby nám to neutrhlo dvířka. Ty mu je sklíčko krásný. Tak, já ještě teda vezmu kosicu. Která vlastně stála taky 400 hrivňů, ale sledujte to, taková obrovitánská. Já si myslím, že u nás by to stálo minimálně jednou tolik. Tak to opak natočíme. No a vlastně oslava bude až v 6 hodin, máma nic netuší. Pak to všechno řekneme, takže pojď, já chtěl budu říkat. Pojď, jdeme. Jdu dovnitř. No jdeme dovnitř, Anželko. Anželka má trošičku z toho nervy a co k tomu dodat? Na co jdu s tím telefonem, protože si jdu s telefonem, vidíte to lidi, nemám to úplně jednoduché. Jak se teda ještě musí koupit? Já jdu se teď domluvit, tam si lidi, ne? Dobře, tak já se natáčím sebe. Vidíte to lidi? Dobrý den. A postavte, budu dát trošku rastu. A možná tort? A teda vám nasnímají, kde to bude, lidi. Protože žena samozřejmě klasicky je nerudná. A tady další nějaká oslava. Jak je zajímavý právě, že jídlo je z restaurace, no a pití, vlastně první chod, první stůl, alkohol i soky nebo džusy, minerálky a tak dále, vlastně je z restaurace a potom si můžete, tady to bude mít, přinést svoje lidi. Takže tady nás to čeká. Zjez nás to čeká a nemine. Dobrý den. Já už si snímaju, dneska tady budeme mít tchýně den narození. Znajete? Tak, abyste se nějak nepohoršili. No a vlastně potom můžete mít na omezeně svýho alkoholu a svýho i nealka. Takže to je taková specialita, což samozřejmě u nás by nebylo absolutně možno. Nebo jestli to někde je, já nevím. No, takže já dám stopping loss. Takže lidi, my ještě jdeme teda pokoupit soky, minerálku, vodku, šampaňský, já nevím co, všechno se bude klasicky pít. No a myslím si, že to bude zajímavý překvapení pro tchýni. Žena spěchá, pak si samozřejmě můžete ještě ovoce vzít svoje. Co? Vidíte to lidi, moje žena je psychopatka větší jak já. No jo, tak. Já taky nemám 8 rukou, hele, takže já tam dám ovoce a chuť vydal. Takže lidi, žena tam nese ovoce, opakuju, jdeme koupovat chlastos, nealko a tak dálos. No a pak vám vlastně přinesu až ty narozeniny. A koho to nebaví samozřejmě, nikoho nenutím, aby se na to díval. Je to hlavně i točený pro moji tchýni, no a pro nás i pro vás. Takže lidi, ještě pro vaši představu, třeba kolik tady stojí alkohol a nealko. Už sem jezdí další lidi. Anži, takže jenom třeba říkám pro vaši představu, vodka ta nejlepší stojí kolik? 112, což je kolem třeba stovky. Šáňo stojí asi tak a ten lepší koněk asi, no a pepsina, mirinda a tak dále, ten všude je kolem 28, což je 25, soky tak. No, takže my jdeme to tam všechno naníst a zachovujete klasický dalos. Takže lidi, asi poznáváte moji, jak se řekne tchýně, ukrajinsky, Andželko tchýně, co? Kdo? Ne, to tak. No tak svekrucha. Máma.
Máma. Máma, druhá máma. Máma. A nebo můžu ukázat normálně Monika. Monika. Monika mi kaže psychopat. Počkej, ty se mě nevidíš. A tohle to je samozřejmě lidi, vidíte to? Můžeme říct jako sestry. No a jdeme na den narození a správně to kažu. Kdy teda tam bude jeden ještě kamarád a Oleška, ne? Takže vlastně tam budeme jenom takhle v rodinném, jenom my tady, co jsme v autě. Jinak teda mamo má, budeme skázat sorogodu. Sorogodu, spájeno jsem skázal. Tak za chvíli bude klasický Talos. Takže lidi, bohužel u pokusu nebylo místo, takže jsme to museli nechat malinko, malinko dál. Budeme pěšky. Máma ví, že už tam budou vlastně dva nebo tři lidi. Jak nás tam má být 15 a někteří přijdou teda malinko až později. Já to nechám online, to překvapení. Surprise. Jdu. Co? Ty mámo z někdy také slavila třeba den narození? Jakou oslavu si robila? Ne, proto ne. Nerobila ještě nikakda? Ne. Nikakda. Nikakda. Čeho? Tak, já robila polivu krasově. Co? No bylo, ne, Anželko. Jo, máma vždycky vlastně pracovala, můžeme říct. Vždycky pracovala. Takže neměla ani čas oslavit svoje narozeniny. Máma je kuchařka, lidi, ale vynikající. Kuchařka vynikající, říkám. Jinak vlastně to je ten fokus, jak jsme tady byli včera s herečkama, dneska jsem se ustrojil takový lidsky a bude to takový decentní, samozřejmě, takže vám jenom nebudu přenášet. To měl být surprise, neměl být prostě všichni, že jo? Nebude, že nejsou všichni. Ahoj. Kde je Anželka? No jak si dáš? Ty seš oslavenkyně, kde seš oslavenkyně? Kde je Anželka? Počkej, zazvídáme se Anželky. Čau. Anželko? Moment, Anželka si šla sednout. Anži? Jo, to není Anželka. Kam šla Anželka? Anželka? Kde je Anželka? Jo, moment. Takže říkám, že se nám to nepovedlo, protože tady nejsou všichni. Já jsem si děl splet, já jsem si děl splet. A prosím tě, kde jsi má sednout, máma? To jsem nešla. Tak pojď usadit, kde jsou všichni. Budou kytky? Tady budou kytky? Jo, tak kdy to dá? To bude ta kytka. Já dám stopeň. Takže lidi, buket. Jak vaše máma? Surprise to bude. Ona to netušila, neznála, že tady bude taková... Nemá? Koho? Nemá jiný šel. Ludi? Mám, nemá
Je, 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 je. Jdeme, Angie? Dávaj ty. A kdo to bere? Ne, já to můžu předat, pojdu. Pro tebe s Angelkou takovou čučuč, malinkou kostičku, pobereš si to, počkej, podrží to. A vše fajno. A děkuji, že mám takovou fajnu. Mám. A ono teda přijde, ono přijde víc lidí. Jen pro tebe udělali surprise, pro tebe. Surprise, surprise. Od Jurika. Takže my jsme pozvali Rudičko, mnoho jste pozvali. Nebída, nebída. Jo, super. Takže lidi asi jsou pro nás třeba, nebudu ten přenášet, ale možná něco. Máte dalšího. Čau. Jmení si máma tak trošku, nebo oba dva spolu. Takže ostatní teda přijdou modlit a bude to taková, řekl bych, tradička a hostina tradičním jídlu, tradiční hostina s jídlem, ovoce, zelenina, pití a budou tady vlastně cikový jídla. No a co k tomu dodat? Anži, co k tomu dodat? Já si myslím, že mám mě to udělal. A je překvapená z toho, a je dojatá a normálně nikdy na to nezapomene, protože můžeme říct, že má kulatiny, nebudeme říkat jaký, asi jste pochopili jaký, ale co? Takže asi tak. Takže lidi, hostina je tam v plném proudu, jinak je zajímavý, že není třeba takový přípitek jako šampaňský u vás nic. Šampaňský se nedává. Přípitek. Asi nerozumí, ale je to tak. Tak každopádně, já si myslím, že máma to udělal radost. Zrobilo, máma se radovala, ne? Monika se radovala z toho. Duže, ano, má tam i vytryskly slzičky. Jinak my teda s Olečkou asi možná půjdeme se podívat ještě na zámok, tam to v noci vynikající svítí. Musíme spolu něco vydumat, protože lidi samozřejmě já se tady budu nudit. Já nemám rád takový oslavy. Musíme něco zrobit, fajnero, spolu. Něco vydumáme ještě. Lidi, a nebudete tomu věřit, ale Monika, maminka Angie, tančí. Tančuje. U jaký době jsi viděla nebo vidíš? Asi takovým 15 letech je koněl. Takže z toho má asi brutální radost. A já vám malinko i natočím, protože to bude samozřejmě pro ní. Řekni, že kafe. Já to.
ty lubíš, ne? Já duže lubuju. Čistá. Tože? My normálně s tchýny lubíme oba zákusečky. Co tady máme? Lubíš zákusečky? Tak, jestli se úplně zeptáme na záměnost, máme. Den narozeně, lubi se ti? Já tě viděl, ty fajno tančila, bavila se, to bylo super. Co? Fajno, ne? Takže já to asi ukončuju, protože prostě klasicky.